Čau ty lidi, moje jméno je Marek a já všechno lidi zdravím, dosedíme na tomhle do dnešní video, je to ze školy druhý díl, ano, druhý díl, takže můžeme jít na to, je to druhý díl, jejda, já nestíhám, už mám 5 minut zpoždění, rychle, rychle, kde jsem se dělal, tady je. Paní učitelko, já jsem tady jediný. Jo, pojď do přední lavice. Ne, já nechci, já se bojím. Já bych chtěl tady tohle. Žáku. Já se bojím. Žáku, pojďte za mnou. Ale já se bojím. Pojďte za mnou. Ježiši. Jejde, co to tady má, ty. A jo, ty domácí úkol, můžu? Vypadlo vám něco? Ne. Tak to děláte špatně, znova. Nic nevypadlo. Pane, máte špatný krumpáč, dejte mi tam ten zlatý, tam mám lepší. Lepší matroš. Paničko, když se budeme učit do třídy? A ne, diamantik. Promiňte, takže tady to vytěžte a pak crafting a něco vycraftěte. Paní učitelko, když se už já se chci jít už učit. No, tak ještě. Co jsme tady vycraftěte to. Paní učitelko, a já to budu nechávat, to bude to vždycky dobu. Na konci školy mi to proměníte v penízách. Tak tady máte ty vycraftěné věci. A mám si to dát na sebe? Chemii, ano. Takže já to budu nachystané. Víte, to je hrůza. Paní učitelko, můžu jít za Matyášem dozadu? Ano, běžte. Matyáš, ta paní učitelka je blbá, ale ona nás neslyší, protože je hluchá. Ona je hluchá, ona je strašně blbá, ona neslyší. Paní učitelko, Matyáš říká, že jste blbá. Můžete mu dát 5. No, tak. Teď mě vážně vytral, to mě vážně. To byste za ním, dejte mu 5. Tak, a něco musíte vykopat to. Mám vykopat to? Ne. Už to kopu. No, pane, co vyrobte? Nic, já to nemůžu. No, teď jsem pro vás něco vyrobila. Já jsem utrhovila, co? No, tak to je. Já skáču. No však, to je jumpy. Tady jsem vyrobila pro vás jumpy. Paní učitelko, já už od... Pana ředitela, počkej. Já už ho odskáču. Děti, ta paní učitelka je blbá, ona mi neslyší. Paní učitelko. Chodí tam mají zborovnu. Rychle! Načepáme tam paní učitelku. Paní učitelko, už pojďte do 3D. Takže uděláme tady elixír. Tak, uděláme tady elixír. Paní učitelko to má na stole, ten chemický pokus. Tak počkejte, už na chvíli pan učitel dojde. Já se bojím. Paní učitelko! Paní učitelko! Pojďte sem! Vrťte se! Ne! Paní učitelko! Paní učitelko, ne, já jsem hodný chlapeček! Na hlavovská. Já se...
Přitom pana učitele, pan učitel smrdí, ha, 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 ha. Smrdíte jako vaša paní učitelka. Vaše učitelka hoď. Ty něco říkám? Ano. Jo? Ano. Teď na křídla, chytím tě. Pane, pojďme se už učit. Tady za 5 minut bude zvonit. Ejo, škola končí, jde se po schodech. Pane učiteli, jste blázen, juchu, jsem na svobodě. Tak lidi, jestli se vám tohle video líbilo, budu rád, když dáte like, koment, odběr a já se s vámi loučím a čau.